úplně vyhaslý oči, ruce se mě kroutí do nějakých drápů, já jsem se do sebe díval do zrcadla, vůbec jsem se nepoznával, říkám, co to je, pro boha, kdo to je, tohleto. Že to bylo tak extrémní, jako jestli fakt by mě zavřeli do blázince nebo něco, přitom já jsem věděla, že nejsem blázen. Jo, to je mnohokrát jsem si říkala, že už jsem magor. Pak ze mě jednu chvíli úplně vycházel takový kouř, úplně takový záhrobný jako zápach. No to už jsem říkal, no to je úplně konec, co mám dělat? Jako? Ten had mě vystřelil přímo nad temeno hlavy, kdy se spustila neuvěřitelná síla, která mě začala ovládat a řídit a já jsem s tím nemohla vůbec nic dělat. Chodil jsem za tím a nevěřil jsem, že dokážu vidět bez těch očí. Tam. A začal jsem úplně všechno vědět o všech lidech, o všech, co se stane, co se stalo, co bude. Když jsem zvednul hlavu a viděl jsem hvězdy, tak jsem měl pocit, že to jsem já. Kdybych v té chvíli asi měla příležitost se zabít, tak bych to asi nějakým způsobem udělala. V mžiku jsem se slila potem a byla jsem všude a nikde. Ten koncept psychospirituální krize se vynořil z naší práce s psychedelickými látkami a potom později s holotropním dýcháním, kde je možný vyvolat velice silný stavy, mimořádný stavy vědomí bez farmak. A tam jsme viděli, že lidi prožívali velice dramatické zážitky z hlubokého nevědomí, které normálně v psychiatrii se považují za projevy duševní choroby, za projevy psychózy. A my jsme viděli, že když necháme tyhle ty stavy pokračovat, že vlastně mají terapeutické účinky, že jsou pokusem toho organismu se zbavit nějakých silných traumatických zážitků. Jsou to složitý, hluboký procesy, které vynášejí na povrch věci, které jinak zůstaly zasutý, hluboko, nepoznaný. Někdy ani ty lidi neměli tendenci je chtít vůbec rozpoznat, protože byly tak těžký, složitý, traumatický zážitky nebo zážitky s tím, že nedostávali to, co měli dostávat, když byli malí. Když ty zážitky jsou velice silný, jsou velice dramatický a pokud nemáme nějakou představu, co by mohlo být zdrojem těchto zážitků, tak se to zdá být patologií. Ale když si uvědomíme, že třeba řada lidí má v nevědomí zážitky vlastního porodu, tak i stavy, kde se jedná o křičení, kde se jedná o dušení, kde lidi se zmítají, že jsou třesí a tak dále, nejsou vlastně patologií, nýbrž jsou projevem toho velice intenzivního sebeuzdravování. My jsme se na medicíně ještě kdysi učili, že to, aby jsme mohli si něco pamatovat, že je vždycky spojeno s myelinizací mozku, která se dokončuje až v prvních týdnech, měsících, že jo, po narození, což není vůbec pravda, že ti lidé přesně pokud pracují s těmi mimořádnými stavy vědomí, tak jsou schopni se vrátit i do toho období prenatálního. Jo, vám přesně popíšou, to mnoho případů mám z praxe, vám přesně popíšou třeba situace, kterým jako fetus, jako plod byli přítomni. Několik let jsem se sebou intenzivně pracovala. Hodně to bylo v rovině spirituality, formou různých meditačních aktivit a seminářů, terapií. V říjnu 2012 jsem začala pociťovat odpojení se od všeho, co jsem znala. To znamená, vypínala mi doslova hlava, vypínala mi mysl. Nebyla jsem schopná si zapamatovat, co se dělo před třeba i 10 minutami, natož před týdnem. No a přišla osudná noc, kdy jsem spala a náhle mě ze spánku vyrošil naprosto
nepopsatelný fyzický pocit, kdy mi ze spodu páteře se vynul nahoru had. Doslova jsem cítila tlak energie fyzického hada pod kůží, jak kdyby mě vyrůstal a podél páteře stoupal nahoru až k temeni hlavy. Kdy se spustila neuvěřitelná síla, která mě začala ovládat a řídit a já jsem s tím nemohla vůbec nic dělat. Byl to tak silný pocit, jako že jsem měla dojem, že mě to téměř rozkube. Cítila jsem, že s tím musím vědomě spolupracovat a jen tím projít, to bylo celé. Začaly mi přicházet informace ohledně toho, proč tu jsme, kdo jsme, co tu dělám já, jaká je moje úloha, jaká je úloha ostatních. Cítila jsem vstup jakýchsi entit nebo vyššího vědomí, vibrací. Dělala se mi hromada paranormálních stavů ve formě hlasů, slyšení, kdy dva hlasy, které se neustále střídaly, jeden byl ten hodný a jeden zlý, mě vedly. Ten hodný dokázal dělat neskutečné zázraky, ten takzvaně zlý. V okamžiku, kdy ten hlas na mě zaútočil něčím a když to neudělám, tak dokázal vyvolat tak silný pocit strachu, že když to neudělám, například můžu skočit třeba z okna, teď hned. Takže to byly věci, se kterými jsem byla hodně silně konfrontována. A měla jsem pocit, že se z toho zblázním, ale cítila jsem, že prostě tak, jak to přišlo, tak to přece musí skončit. Nesmířila jsem se s tím, že jsem se zbláznila. Věděla jsem, že to je reálné a že nejsem s prominutím cvok. Takže bylo to období potom bez radosti, bez emocí, v depresích, v nějakých pocitech, které na mě tlačily a já nemohla ani dopředu, ani dozadu. Začala jsem hledat na internetu, začala jsem vyhledávat nějakou pomoc už zvenku, protože to spaní neustávalo a nebylo to jenom o tom, že jsem nespala, ale v té době jsem se teprve dozvěděla o termínu psychospirituální krize. Byl to jediný pojem, který nejvíc vystihoval všechno to, co jsem prožívala na různých rovinách. V té době jsem se vlastně dostala i k Milanu Hrabánkovi, protože velkou podporou pro mě bylo, když jsem se dočetla, že existuje i nějaké krizové centrum, že je tam i nějaká lůžková úprava a tak dál. A najednou to, že můžu být v prostředí, kde jsou lidi, nebo je něco, co mi rozumí, nebo někdo, kdo mi rozumí, tak pro mě byla nějaká další jako meta. A pak nastal okamžik vysvobození, jak já říkám, kdy přišla noc, kdy jsem usnula. Já jsem usnula a byl to pro mě obrovský dar. Napříč tomu, jaké to bylo, jak náročné to bylo, tak je v tom velké poznání, svoboda, autentičnost života, protože není jen to, co vidíme. A neexistují ani žádné hranice a limity. Dalo mi to smysl úplně ve všem. Dalo mi to smysl takový, že jsem přestala hledat. To bylo zásadní velice. Zmizely jakékoliv zájmy o nějaké semináře, knihy. Cítila jsem prostě velkou podporu, i když se děly šílené destruktivní věci, ale já jsem věděla, že to tak je v pořádku. Jak kdybych věděla, že prostě tak má být. A jestliže mám tu příležitost a mám ten dar prožít takového něco abnormálního, nebo já to pojímám jako dar, že mi to bylo umožněno, tak nemůžu z toho mít strach. Můžu tomu maximálně důvěřovat. A s tím jsem takhle procházela. Když máme mluvit o psychospirituální krizi, nebo o tom, čemu se u nás říká psychospirituální krize, tak je asi dobře nejdřív upozornit na to, že žijeme vlastně v duchovně odlišném prostředí, než ve kterém žila většina civilizací a kultur před námi, protože my jsme jedna z mála výjimek v tom ohledu, že se vlastně nezabýváme programově
prvoplánově se prostě nezabýváme duchovností a nezabýváme se rozvojem duchovnosti. Proč ta krize byla nazvaná psychospirituální, nebo proč Lukov o ní mluví třeba jako o mystické zkušenosti? A já si myslím, že to vykazuje znaky mystického zážitku nebo mystické cesty, že tam je jako ta exaltovaná nálada nebo pocit získání nových poznatků, vědomostí, znalostí, že je to v podstatě mystická cesta moderní doby. Je to obrovská příležitost a pro to, aby se spiritualita vrátila do té industriální civilizace. Že? Na neštěstí tady máme psychiatrii, kde mě nejsou schopni chápat tyhle ty stavy jako něco pozitivního a tak nějak velice rutinně je potlačují psychofarmaky. Že? To jsou situace, které poskytují obrovské pozitivní možnosti pro individua, ale taky pro společnost, ale přitom jsou nepochopený a lidi, kteří potom se obrátí na psychiatry, tak prožijou situace, kde jsou hospitalizovány, dostanou stigmatizující diagnózu a ten celý proces se zastaví. Silná chřipka odstartovala vlastně psychospirituální krizi, která pak trvala několik dalších let v takových etapách. A bylo to tak silné a dramatické, to otevření vnitřní, že během 5 dnů jsem, nebo 6 dnů, ten změněný stav byl tak silný, že vlastně rodina měla velký strach, co se mnou děje. A protože v té chvíli nebyla jiná možnost, tak mě v dobré víře přivezli na psychiatrickou kliniku. V podstatě pak už to došlo opravdu do stádia, když jsem měl pocit, že já nemůžu jí ublížit sama sobě v určitých chvílích. Jako. Vypadalo to tak. Možná by to k tomu nedošlo, ale vypadalo to tak. Takže ta poslední alternativa byla vlastně psychiatrická léčebna. Zámysl byl, že to vyřeší nějaký medikamenty na usklínění nebo na spánek, protože Jana v té době spala minimálně, jako v podstatě vůbec. Ona tady 10 dní fungovala téměř beze spánku. To byla veliká zkušenost. To šokující zkušenost a v té chvíli jsem to prožívala, jako že můj život úplně končí. To bylo totální dno takové z toho vzletu. A ani to zacházení tam nebylo moc jemné, citlivé, tak jak by člověk v tomhle stavu asi potřeboval. Já jsem vlastně všechno vnímala, akorát jsem nebyla schopna adekvátně asi komunikovat s okolím a sdělit, co se se mnou děje. A toto jsem zároveň ještě byla nemocná a vlastně jsem ztratila možnost nějakým způsobem vůbec jako něco dělat. Ztratila jsem kontakt s rodinou a nevěděla jsem, co bude dál vůbec se mnou. Jestli se vůbec dostanu z toho oddělení. A kdybych v té chvíli asi měla příležitost se zabít, tak bych to asi nějakým způsobem udělala, protože jsem úplně ztratila naději. A to, co bylo vtipné, že jsem si říkala v tom svým stavu, tak teď už se asi opravdu zblázním. Byl jsem takový strašně rozpolcený v tom okamžiku, že jsem nechtěl, aby tam zůstala prostě v té léčebně. Ale neviděl jsem zase jinou možnost, jak prostě fungovat dál se zbytkem rodiny, jak zabezpečit děti a jak prostě docházet do práce bez toho, že by prostě měl áčko nebo něco podobného. No, bylo to hodně dehonestující, ten způsob, jakým se mnou zacházeli. Ať už co se týče nějaké intimity, toho, že prostě člověk musel bušit na dveře, aby vůbec se dostal třeba na záchod, protože jsem neměla kapesník, abych se mohla vysmrkat s těžkou rýmou, to je detail, ale to, že vás pak vyvlečou na chodbu a předřídit se vám prostě donutí jít se vymočit bez jakýkoliv možnosti soukromí, to jsem vnímala hodně bolestně. Vlastně mě přeprali a donutili mě vlastně, abych byla medikována, aby ten stav byl zastavený a já jsem nechtěla, aby to
skončilo, aby to se to zastavilo, jsem tím chtěla projít. Dneska už bych to uchopil celý samozřejmě jinak a šel bych i maximální míře stříc s tím, že bych třeba požádali rodinu o zabezpečení dětí. Já bych tady zůstal s ní, obtelefonoval patřiční lidi a zkusili zabezpečit tady toto, protože nemám psychoterapeutický výcvik, takže zase nejsem schopen řešit úplně všechno. Jo. Jsem schopen dát sebe, svou lásku, ale tím jsem skončil. Jo. Takže když pak po těch 3,5 týdnech se mi přesvědčila, že ano, já chci jít pryč, já už prostě odcházím a já cítím, že tohle je psychospirituální krize, že nemám žádný jiný problém, tak nakonec se mi to povedlo a vlastně hned druhý den jsem přestala brát léky, které jsem měla nasazené. A zjistila jsem, že ten divný pocit, že nějak tak pluju, že nejsem uzemněná, že jsem jaksi nejistá, že vlastně dělali ty léky. Že když je přestanu brát, že je mi dobře. Paradoxně. Už jenom to vědomí toho, že je možnost s tím pracovat a že to není nic negativního, že to je prostě jenom část, úsek života člověka a může to potkat téměř každého, že jo. Když máš tohle vědomí, tak už se na to zase reaguje jinak a člověk nad tím má trošku náhled a ten strach vytlačíš někam do patřičných mezí. Ne? Ten úvod byl vlastně to, že se mi vystrašila hrozně. A dá se říct, že v těch úvodních dnech, než mě odvezli na psychiatrii, tak to nejhorší, co jsem zažívala, že vlastně oni se v dobrý víře snažili mě říct, že musím skončit s tím, že prostě se musím vrátit a uzemnit, ale ono to vůbec nešlo, protože já jsem byla prostě úplně v nějakém božském stavu vědomí, kdy jsem chápala prostě jednotu polarit a až jsem byla najednou v takovém prožitku, že jsem byla jedinej bod ve vesmíru a vlastně všechno kolem velmi rotovalo a cítila jsem, že jsem tvůrce toho, té reality. A bylo to svým způsobem hodně děsivý a osamělý, protože jsem si uvědomila svou zodpovědnost. Já jsem začala v té době hodně malovat. To mě vlastně vedl Milan, že je to dobrá jako integrační technika a protože jsem měla výtvarné vzdělání z dřívějška a učila se novou techniku, jak vlastně tohle může být určitá meditace a jak se tím ty vnitřní obsahy posouvají vpřed tím, že se to dává na ten papír. Že prostě to vyvstávalo na tom papíře a přesně tak vyvstávala i to pochopení toho, co se ve mně děje v té chvíli. A s tím dokončeným obrazem se většinou dokončilo i něco ve mně. Tak se mi postupně vynořovalo, kam se mám vrátit. A to, co mě překvapilo hodně, tak jsem vlastně začala vnímat, že se mám vrátit, nebo že to moje místo je vlastně v Holosu, že mám pracovat a že chci pracovat s lidma, kteří prožívají tyhle ty různé životní krize, že chci pomáhat. To, co je úplně zásadní pro léčbu té psychospirituální krize, je vlastně využít všech nefarmakologických přístupů. Protože v okamžiku, kdy využijete psychofarmaka v klasické medicíně, tak vlastně blokujete projev těch symptomů. Že? A tohle je zásadní, co se nesmí nikdy udělat u té léčby psychospirituální krize, protože to, co my chceme, je, aby ten klient, ba naopak, ty symptomy v chráněném prostředí projevil a my, ba naopak, máme techniky, kterými ještě zesilujeme ty symptomy, protože tím napomáháme urychlení celého toho procesu u něj. Mám dojem, že vlastně psychiatři jsou hodně, ne úplně vědomně, ale ve skutečnosti hodně pod vlivem farmaceutického průmyslu, že třeba ve Spojených státech často ty farmaceutické firmy jsou i sponzory těch velkých lékařských fakult a trošku jako kdyby si vychovávali dílery svých přípravků. Ale na druhou stranu, díky bohu, teda znám i řadu psychiatrů, kteří jsou otevřený těmhletěm spirituálním pohledům. Když bychom chtěli pochopit ten fenomén psychospirituální krize v té naší současné situaci, tak bychom museli říct asi toto.
Někdo, kdo vyrostl ve společnosti, která ignoruje duchovní svět, která je vlastně velmi materialistická, a on sám je vlastně tak vychován, je tak i vzdělán, ještě přesněji řečeno naprogramován, tak takový člověk, který v podstatě je konformní s duchem doby, s duchem té euroamerické civilizace, je samozřejmě zaskočen a překvapen a zcela nepřipraven v tom okamžiku, kdy ten duch, jak ty indiáni právě říkají, kdy ten duch mu položí ruku na rameno. Nebo jinými slovy, kdy ho vlastně vyzve, aby začal prožívat i duchovní kvalitu života. Proto asi ten fenomén psychospirituální krize v Evropě má tak prudkou, výbušnou povahu, často naprosto nezvladatelnou, a mnoho těch lidí končí v psychiatrických ústavech z toho důvodu, že jsou najednou v příkrém rozporu mezi světem, ve kterém žijou, na který se přizpůsobili, který do té doby považovali vlastně za regulérní a možná jediný právoplatný, tak jak to, jak jsme vlastně k tomu vedeni. A najednou se ozve duch se svojí škálou hodnot. A ta škála hodnot neodpovídá hodnotám konzumní společnosti. Ten člověk se tím pádem dostává do prudkého rozporu sám se sebou, a čím je náhlejší tady to procitnutí, tím prudší projevy má ta psychospirituální krize. Já si myslím, že velice důležité, pokud se někdo chce věnovat lidem s psychospirituální krizí, takže vůbec sám na sobě nejprve musí mít jakousi sebezkušenostní praxi ve smyslu práce se s nějakými mimořádnými stavy vědomí, ať už technikami holotropního dýchání nebo jiných látek, aby pochopil ty intrapsychické procesy, které se vlastně mohou dít v té naší psyché, a pracovat pak s těmi symptomy, které se vynoří z toho nevědomí. Tím základním předpokladem je znalost toho, že tyhle ty stavy jsou tak nějak výrazem sebeléčivý tendence toho organismu. Čili to nejhorší, co můžeme dělat, snažit se to zastavit, snažit se to potlačit, čili vytvořit prostředí pro lidi, kde můžou plně prožít ty emoce, které se vynořují, a pokud je tam nějakým způsobem rezistence k tomu, jsou tam obranné mechanismy, tak je možný potom pomoct například dýcháním, holotropním dýcháním, kombinací toho zrychleného dechu a práce s tělem. V nějakých 6 letech začala cesta velmi fyzického týrání, samozřejmě i s psychickým týráním nejenom mé osoby, ale i mé matky. Jak jsem později zjistil, ve své dospělosti už teda byl jednou odčin za násilí zavřen. Tak kde našel techniku toho, že vlastně se bije řemenem přes mokrý ručník, tím pádem nezůstávají na člověku rány. Takže mě tímto způsobem trestal. Samozřejmě ta bolest je, bych řekl, mnohem i větší než čistým opaskem. A musím říct, že byly tak strašidelné, že jsem začal unikat vlastně z toho fyzického těla. A přestával jsem ty rány vnímat, nebo jsem je vůbec, v tu dobu jsem vlastně tam nebyl ve svým těle. A vygradovalo to v to, že otčin byl tak zoufalý z pozice toho, že vlastně mi nic nevadí, že nepláču, nereaguju, přesto dál žiju,
chodím s perfektními známkami vlastně ze školy, nemám problémy se studiem, takže se jeden den rozhodl, že natočí do vany vařící vodu, což také učinil. Úplně vztekle mě tenkrát popadl, vzal mě, hodil mě do té vařící vody, zhasnul v té koupelně a zamknul. A vlastně pamatuji si pouze to, že to strašně bolelo a jsem omdlel. Ani si nepamatuji, že bych šel pod tu vodu, prostě byla tma a bolest a pak to najednou všechno přešlo. A první takový okamžik bylo to, že jsem najednou viděl sám sebe z vrchu, matku u mě, takhle u hlavy zprava stála, rozdýchávala mě, dávala mě umělý dýchání, pozoroval jsem to takhle z nějakého určitého úhlu, úplně v pohodě, bez žádných emocí, jenom jsem to pozoroval. Pak přijela záchranka, lékaři, pak přijela policie a dostal jsem se do prostoru, kde jste já, ale jste úplně vším. A velmi, velmi dlouze po letech jsem na to našel pro sebe nějakou větu, že ten stav je takový, že než podáte otázku, než ji vůbec jako vyslovíte nebo na vás přijde, tak už víte odpověď. To znamená, že jste úplně všude přítomný, jste vším. Ve svých 24 letech jsem začal podnikat. A i přes mé podnikání, starosti s firmou, s lidmi, s bankami, s klienty, tak mě neustále lákala ta spiritualita a celá tahle ta záležitost vygradovala na Máchově jezeře, kde byl takzvaný Mácháč, který každoročně, kde super muzika, super nálada. A v tu dobu jsem rekreačně kouřil marihuanu, takže jsem si ji tam dal. Akorát mi do ní prostě přibalili hašiš, což jsem teda nevěděl. A to byl úplný start do naprostého vědomí. Nastala situace, kdy jsem cigaretu ani nebo to jointa ani nedokouřil. Naprosté vědomí ve fyzickém těle, to znamená, věděl jsem, co se stane, co bude. A myslel jsem si, že jsem se zbláznil. Tak jsem šel do baru, kde jsem si objednal pití, vedle mě seděla dívenka s chlapcem, něco si tam šeptali a najednou přicházely ke mně informace o tom, jaký má starosti, o tom, co prožívá a podobně, tak jsem se na ní obrátil a všechno jsem jim řekl. Což se na mě podívala a řekla, že mám naprostou pravdu, ale že tohle to v životě nikomu neřekla. Ani svému příteli. To jsem říkal, že vím o všechno, na což barmanka zkusila teda tak řekni něco o mně, tak jsem mi to teda řekl, což byla naprostá pravda a z baru mě vyhodili jako špiona, protože jsem opravdu věděl úplně všechno. Samozřejmě jsem začal v tu dobu sestranit velmi lidí a začal jsem hledat pomoc. Byla jsem ráda, že potom vyhledal tu odbornou pomoc vlastně pana Hrabánka. A mohl to uchopit někdo, kdo s tím má více zkušeností, protože třeba když jsme spolu procházeli tady nějaké stavy nebo nějaké noční jeho bolesti fyzické, tak to bylo velmi jako náročné nejenom pro něj, ale i třeba pro mě nebo i třeba pro ty děti, které toho byly účastné. Až jsem našel esoterní léčení, které tenkrát bylo v Praze a tam díky učiteli jsem se naučil vlastně vypínat to veškeré vědomí, které do mě přicházelo, tak, abych opravdu mohl normálně v uvozovkách žít a používat to pouze pro svou vlastní potřebu, to znamená k léčení. A určitě jsem se snažila i ty nějaké jako třeba
vyhrocené emocionální stavy jako brát, takže prostě tím musí projít a že se to netýká ani mě osobně, ani té rodiny, ale že je to nějaký proces, který musí projít a já jenom musím to jakoby vydržet a podpořit ho v tom, aby to nevzdal. Ne? Pořád se to jako vyvíjí, ještě ten proces vlastně neskončil. Ten set and setting, jak mu tomu říkáme, tak je vlastně na tom nejdůležitější, na té práci. Nemluvě o nějakém láskyplném prostředí, kde ten člověk se musí cítit absolutně bezpečně. Já třeba hodně pracujeme s rodinou těch klientů, kdy i ta rodina musí být ve shodě s tím, co se jako děje uvnitř, že? Toho jejich příbuzného, protože mnohdy jsou to i bizarní projevy, že ten člověk křičí, pláče, bouchá do předmětu, do země třeba. Takže i oni s tím musí být ve shodě a chápat ten intrapsychický proces, který se tímhletím směrem jako rozvíjí. A pokud je to možné a pokud se mě podaří je na to připravit, tak bývají i součástí té vlastní terapie s tím klientem. Symptom je důležitý, spouštěč je důležitý, co se stalo v životě toho člověka. A to můžou být všechny možné věci, jako události okolo porodu, okolo zamilování, rozvodu. Velmi často jsou to metody práce s rozšířeným vědomím, takže hodně často přicházejí lidi třeba po meditačních retreatech, nebo po tantrických víkendech, nebo lidi, kteří berou psychedelika v nějakých nevhodných podmínkách, ve špatném situasetingu. A potom v tom celosvětovém měřítku já věřím, že to má co dělat s tím, že spousta lidí ztrácejí perspektivy. Že ta situace ve světě se stává stále nebezpečnější, stále méně úspěšnou. A v řadě zemí jsou ekonomické krize, které tak nějak lidem velice zkomplikují život. Čili když ztratí tu perspektivu, pozitivní perspektivy v budoucnosti, tak jsou potom nějak vržení zpátky na sebe sama a to aktivuje tyhle ty všelijaký traumatické zážitky z toho nevědomí, které se pak vynoří do vědomí. Z mého pohledu jsou to takový Skylla a Charybda, takový dvě úskalí té psychospirituální krize, strach na jedné straně, to je ta snazší úskalí, a potom taková grandiozita, pýcha, která taky někdy se objevuje. Když si myslím, že jsem Ježíš Kristus, tak je to problém. Jakmile vím, že jsem obyčejný člověk a mám nějaký zvláštní zážitky, tak už potom je to lepší a už se s tím dá něco dělat. No tak jsem začal jsem teda meditovat, začal jsem se tím zabývat. A na začátku to bylo krásné. Bylo to, dostavili se mě takové ty stavy, které dneska teda ta transpersonální psychologie popisuje jako vrcholné zážitky, kdy jsem skutečně šel do toho klidu, byl jsem v tom srdci, začal jsem se, mé tělo se úplně rozplývalo, poznával jsem se skutečně, cítil jsem obrovskou lásku a cítil jsem se ve všem, ve všech lidech, ve všech bytostech, v celém vesmíru. Fungoval jsem jako normální běžný člověk a zároveň jsem byl schopen vnímat, že nejsem člověk omezený tělem, že jsem prostě víc, že jsem všechno. Jsem byl naprosto naplněný a šťastný a nepotřeboval jsem nic. Kamarádi se chlubili, jak si dali nějakou drogu, jak si dali nějakou extázi někde na diskotéce. Já jsem říkal, no a mě to nezajímá, tohle nepotřebuji, já to zažívám přitom, to je přece paráda. Jako. Po pár týdnech mě to přestalo fungovat takhle krásně. Najednou se objevoval ten můj stín, ty moje temné stránky a nastoupilo to moje ego, které něco chtělo a chtělo prostě to mít hned. Tak jsem si začal říkat, no to je skvělý, já přece jsem asi pokročilý žák, já asi brzo teda dosáhnu nějakého toho osvícení, když mám takovéhle zážitky, už takovéhle zkušenosti. No a začalo to teda pracovat se mnou, takže ta energie se otevřela, začala
projíždět mnou, začaly ty různý záškuby, začaly změny na úrovni emocí, takže jsem měl záchvaty smíchu úplně šíleného, když jsem se strašně smál, pak jsem najednou šel do obrovské úzkosti, do paniky, pak jsem třeba celou noc nespal, měl jsem stavy, kdy jsem byl pořád bdělý, pak jsem zase pořád spal, nevěděl jsem, co se děje, bylo to takový, jsem si říkal, tak jsem se zbláznil, nebo co to je, jako prostě tohle tělo se měnilo svůj tvar, já jsem z něj vystupoval, z těla vstupoval do těla, tělo se prodlužovalo, zkracovalo, různě energie kolem, vibrovalo to všechno. A v tu chvíli jsem z toho měl paniku, já jsem nevěděl, co se děje. Jako. A nejhorší byl, jsem neměl s kým o tom mluvit. Psychiatr samozřejmě klasika, že jo. Co to vymýšlíš, co to je. Když jsem mu říkal, že mám teda asi nějaký změněný stav vědomí, tak jak jsem si to v té době myslel, nebo jsem si to dokázal pojmenovat, tak mi řekl, ne, já znám jenom normální vědomí a bezvědomí a nic mezi tím není a běž si za těma, který ti do toho stavu dostali. A tady máš prášky a budeš užívat nějaký antidepresiva a nic pro tebe něho nemůžu vlastně udělat, blázen nejseš. A řekl jsem si, tak teď začnu žít nějak normální život. Našel jsem si partnerku, žili jsme spolu nějakých s přestávkou krátkou 6 nebo skoro 7 let. Já jsem chodil občas na nějakou terapii, nějakým způsobem jsem chodil teda do práce, fungoval jsem. Říkal jsem si, budu žít takový ten normální život, jako člověk běžný společnosti. No ale, jak už to bývá, přišel rozchod. Ve mně se zase zmatek, co teďka bude dál. A objevila se zase touha. Touha po absolutnu, potom jít dál, tou duchovní cestou. Najednou jsem cítil, že mě to nestačí, že to je prázdný prostě ten život. Zase přišly samozřejmě ty stavy úžasné na začátku, kdy jsem se namlsal, kdy to je skvělý. Ale pak přišly zase ty krize. Až jednoho dne při té meditaci došlo ke stavu, který byl ještě těžší, který jsem fakt vůbec nečekal. Úplně se mi teda zavřelo srdce, úplně přišla temnota, přišlo... Já bych to nazval, že prostě zhasly všechny světla úplně. A najednou jsem cítil, že něco do mě vstupuje, nějaká úplně jakoby cizí bytost, úplně něco jako ďábel prostě nějaký. Já věděl jsem, že nejsem šílenec. Já jsem věděl, že to je nějaká entita, která je z nějakých jiných sfér, než je ta naše pozemská. Chtěl jsem to vysvětlit, chtěl jsem to pochopit. Zase jsem obíhal ty psychologi a psychiatry, jestli mě teda dokážou to vysvětlit, samozřejmě nedokázali. Ta bytost ve mně pracovala takovým způsobem, že jsem měl úplně vyhaslý oči, ruce se mě kroutily do nějakých drápů, já jsem se do sebe díval do zrcadla, vůbec jsem se nepoznával, říkám, co to je, pro boha, kdo to je, tohleto. Pak ze mě jednu chvíli úplně vycházel takový kouř, úplně takový záhrobní jako zápach, no to už jsem říkal, no to je úplně konec, co mám dělat, jako. Takže jsem snažil jsem se s tím bojovat, říkám, tohle ne, tohle já nechci, tohle nemůžu, prostě. Teď mě to zničí, jo. Já jsem začal pak běhat, jezdit na kole, abych to za sebe nějak dostal, prostě začal jsem chodit do lesa, křičet, abych to vykřičel. Ale ono to nepomáhalo, ono to nešlo prostě. To bylo prostě zoufalství, že člověk fakt nemůže nic vlastně. Pak se mi stalo nějak v noci, že jsem se začal modlit. A já jsem několik dní v kuse snad jako s přestávkama jsem chodil do práce nějak, ale vnitřně jsem se skutečně několik dní modlil. A já jsem prostě měl ten postoj vnitřní, že ať mě to třeba zabije vnitřně jako fyzicky, ale že prostě už potřebuje, ať mě je pomoženo. Že tohle není možné. A to se stalo prostě. Bylo mi pomoženo. Dneska říkám, že jsem se otevřel té energii, vůbec umožnil jsem ji, aby mě bylo pomoženo. A najednou to odeznělo, najednou to zmizelo. A já jsem cítil pokoru najednou. Jenom jsem cítil, že eh.
že jsem vděčný za to, co se stalo, že jsem vděčný za život. A takhle to nejde prostě dělat tak, jak jsem to chtěl, že nejde bojovat s tou energií, která tady je. Že je to jenom přijmout. Co si myslím, že je velice důležité v současné době, si taky najít i ta pracoviště, která s tou krizi mají zkušenosti a terapeuty, kteří umí s tím jako pracovat. U nás v republice, pokud vím, tak se tomu věnují dvě pracoviště. Je to naše holoscentrum, dneska je to mezinárodní transpersonální jako centrum, které pracuje s tou vizi Stanislava Grofa, který vlastně naším takovým supervizorem. A potom je to Diabasis pražské, které pracuje zatím jenom tedy v ambulantní jako podobě a poskytuje podobnou péči jako my. Já, protože hodně cestuju do Asie, tak pokládám taky za obrovskou výhodu, že oni mají ty kláštery, kam se tyhle lidi můžou uchýlit na nějakou dobu, protože jsem tam pobýval mnohokrát, tak jsem zažil, že lidi, kteří mají jakýkoliv problémy v životě, když přišla třeba tsunami na Srí Lance nebo tak, když jsou prostě v nějaký osobní krizi, tak se tam můžou velmi přirozeně uchylit na libovolnou dobu a v klidu, v dobrým prostředí, podpůrným, si můžou zpracovávat věci, které je trápí. To je úžasný a můžem si přát, aby něco takového tady vzniklo. Od roku 2011 jsme otevřeli zde ve Vlaštovičkách u Opavy centrum jako první vůbec v České republice s lůžkovou kapacitou pro lidi v psychospirituální krizi, kteří zde mohou pobýt třeba den, dva, ale i týden, několik dní, aby tou krizi neprošli, ale aby tím nejakutnějším byli pomocí našich terapeutů jako provedení. Je asi velmi dobře, že v současné době už jsme schopni rozlišit schizofrenii od psychospirituální krize a vůbec to, že může existovat ten osvícenější přístup k lidem, kterým se stane to neštěstí, že k ním duch promluvil relativně přímo. Šaman vstupuje do těch stavů záměrně a zase z nich vystupuje a má to nějak pod kontrolou. Schizofrenik je do toho vcuclej a nemůže ven. No a psychospirituální krize je asi tak něco mezi. Já takhle vlastně laicky bych řekl, že ten hlavní rozdíl je ten, který jsem tady naznačil. U psychospirituální krize se jedná jakoby bez předchozího vývoje o prudkej výbušný stav, který vlastně mění prakticky všechno, čemu ten člověk ještě den předtím věřil. Zatímco schizofrenie je projevem plíživého procesu, během kterého se nenápadně, tiše rozpadá osobnost. Ten schizofrenik vlastně je pouze unášen proudem nevědomí, zatímco ten, kdo je v té psychospirituální krizi, má osobnost relativně nenarušenou a proto, byť to možná vypadá jako paradox, proto jeho projevy jsou mnohem, mnohem bouřlivější, mnohem dramatičtější. Když se mi děly takové věci, že jsem třeba přišla domů a začala jsem odcházet z těla, co zní fakt podivně, ale fakt jako vlastně se mi tohleto začalo dít, že jsem najednou vystoupila z těla a pozorovala sebe. Takže to tělo bylo mnohdy třeba jako bezvládný, nebo to vypadalo, že jsem třeba, že spím, že tam jsem nespala. A pak se mi vlastně hrozně těžce jako vracelo zpátky do toho těla. V podstatě, když jsem poprvé to vyprávěla a ženě, psycholožce, tak mi pojmenovala tuhletu diagnózu psychospirituální krize. Já jsem říkala, co je to za blbost? Jaká psychospirituální krize? A pak se to vlastně naplno rozjelo
No, během léta už se mi začaly stávat jako jiné věci, jiné zážitky, že jsem vlastně zažívala nějaký jako změněný stavy vědomí, ve kterých jsem, dejme tomu, prožívala zážitky jiných žen. Takže jsem vlastně začala žít takový jako paralelní životy, příběhy, převtělování do jiných žen. Když se ten proces rozjel úplně, tak mě to překvapilo. Tak jsem vlastně vůbec jako nevěděla, co s tím. Jo, tak mnohokrát jsem si říkala, že už jsem magor. že tohle už je prostě, tohle už jako není dobrý. Ale já nevím, kde to beru, tu sílu. Vlastně vždycky jsem našla nějakou jako sílu, že se to nějak zvládne. No já jsem si, mě to vlastně jako nějak nerozhodilo, naopak to rozhodilo mýho partnera, protože se najednou ukázalo, že to není vlastně bezpečný ve chvíli, kdy máme jako dvouletý dítě, který je živý a pobíhá okolo. Takže jsme se domluvili, že to začneme nějak řešit. Já jsem totiž neměla pocit, že to nezvládnu já sama za sebe, ale že to nezvládnu vůči těm druhým. Že vlastně nejsem schopná obstát jako matka, že nejsem schopná obstát jako partnerka, že nejsem schopná obstát jako dcera, protože vlastně jakoby najednou člověk není, nemůže úplně v tom procesu, který třeba u mě byl fakt jako hodně dynamický, tak najednou vlastně není schopný už naplňovat nějaký jako zažitý role a stereotypy. Vlastně se úplně jako z minuty na minutu rozpadlo manželství. Já nedokážu říct, jak moc ta krize vlastně s tím má spojitost, ale myslím si, že vlastně tím, že se člověku začnou odehrávat procesy, tak nechtě některé věci prostě není možný jako v nich pokračovat. No, že prostě pro mě bylo asi důležitý to, že ti vlastně ten terapeut nebo ten člověk, který je ti jako na blízku v tom procesu, že ti řekne, že je to OK, co se ti děje, že je to prostě v pořádku, no. Že ať se ti děje cokoliv, takže je to v pohodě. To jako úplně stačí podle mě. No mě nejvíc asi pomohlo jako jednak ty praktické věci. To, že prostě to okolí převzalo třeba péči od toho syna. A pak mi pomohlo to, že to ty lidi jako nějak tolerovali. Že prostě to vzali tak, že OK, tohle se děje. To je všechno, tohle se děje, no. Tak drtí mě to často. Vlastně je to fakt jako omývá, osekává mi to neustále ego, jako. A že prostě vím, že dneska nemůžu, jako. Že prostě nezvládnu fungovat. Že věci jako nedám. Vlastně mě to jako nutí konfrontovat se s nějakou ambicí, s nějakým jako egem toho, že... A to ve všech ohledech. Toho, že prostě že je mi blbě a nejsem schopná se jako najíst. A přitom jako bych hrozně si něco jako dala k jídlu, ale je mi z toho jako fyzicky blbě třeba. Takováhle jako maličkost. Nebo mám jako hroznou jako nějakou třeba bolest, že vlastně těch bolestí bylo fakt teď jako hodně, že to odcházelo hodně z toho jako fyzického těla. A vlastně už jako nemůžu. Říkám si, tohle nemá jako konce. Trvá to prostě x jako hodin. Někdy to trvá x dní, že jo. Tak mě to jako drtí, no. Ten můj poslední roky jsou docela zábavný, tak umřel mi táta, že jo. Pak se mi narodil syn, no, tak jsem se vzala. Jako vlastně člověk žije v nějakém prostoru, nějakých jako pravidel, že jo. A posuzování toho, co je dobrý a co je jako špatný. No a pak přijde tenhle ten proces, ty věci se začnou dynamicky měnit. A ty vlastně jako nemůžeš říct, že je to dobrý nebo špatný. Ono to prostě se nějakým způsobem děje a má to nějaký jako vývoj. To znamená, že z pohledu okolí
ty pak seš třeba úplně jako v háji, seš bez práce, ano, spadne se ti rodina, a nevím, je ti blbě prostě fyzicky, nejsi schopný něčeho, nevím, a prostě vztahy jsou na nic. A tak ty to jako můžeš říci, jo, to je úplně na hovno, jako tenhle ten můj život se úplně jako rozpad. A můžeš jakoby být v tom stesku, stejně tak, jako když ti někdo blízký zemře. A nebo to můžeš vzít jako neuvěřitelně jako povzbudivý zážitek, který tě může někam tebe bytostně jako posunout. A vlastně ti může spousty věcí dát a naučit tě. V čem shledávám jako potřebu vzdělávání pro psychologii a psychiatrii je to, že vlastně my sledujeme v posledních letech nárůst té diagnostiky psychospirituální krize. Domnívám se, že je to opravdu způsobeno tím, jak ta společnost a všechny ty děje, které v sobě obsahují tu agresi a nenávist, a jak to tak jakoby exkaluje. Jo? A přece jenom jsme lidé a každý máme určitou schopnost adaptace na tyhle ty věci, které se kolem nás dějí, a ne všichni jsme jako schopni se s tím jako konfrontovat. Jo? Pokud bych mohl apelovat na ty, kteří jsou v podobném stavu, kteří podobné otázky teď řeší, tak bych jim doporučil jedinou věc, a to i ze své vlastní zkušenosti. Pokud jste schopni zvládnout to vlastními silami ve skutečném kontaktu s tím duchem, je to vždycky mnohem užitečnější, než když vás budou někde přivazovat k lůžku a sprchovat studenou vodou. Hodně často mi o tom vyprávějí i moji klienti a jejich zkušenosti jsou naprosto shodné s tím, k čemu jsem dospěl i já. Já jsem ležel na zemi, vůbec jsem neměl chuť k jídlu, k pití, ke spánku, všechno jakoby ode mě odcházelo, nebo vůbec jsem se dostával z té reality, z té normální. Jsem narazil na to, že vůbec nemůžu fungovat už v té realitě a musel jsem se přesunout do nějakého bezpečného prostředí, což mi pak poskytli rodiče, kteří pro mě do toho Brna přijeli a odvezli mě domů, kde pak probíhal už celý, řeknu ty 4-5 měsíců toho půl roku, no, celý ten uzdravovací proces. No. První týden jsem nespal vůbec, další týden to nebyl ani spánek, to bylo spíš takové ulehnutí a jenom jsem zavřel oči na noc, ráno jsem se zase probudil a tak to pokračoval dál a dál. Pod něho opustilo i to mluvení. Já jsem nebyl schopný slova, nebyl jsem schopný vysvětlit, kam chci jít, co se mi děje a jestli mám hlad, žízeň, já jsem prostě nemohl mluvit. Mohlo to být tak ten měsíc. No. Jakoby ta rodina, to bylo to nejpevnější, co tam v tu chvíli bylo. Kdyby ty lidi, kteří mě drželi, říkali, je to nějaký období, který prostě přejde a dostaneš se z toho a vrátíš se zpátky do toho těla nebo do té své osobnosti zase zpět. A hned potom jakoby rodiče vyhledali hned pomoc Michala Vančury a Zdeňky Kmuníčkový přes holotropní dýchání, kteří mi jsou velice vděčný za to, že v tom procesu se mnou byli a že mě postupně vraceli do toho těla. Byly tam zážitky jakoby jakéhosi astrálního cestování a cestování mimo tělo. Cestoval jsem jakoby jinými vesmíry, galaxiemi. Já jsem potkal různé duchovní bytosti, duchovní mistry, kteří mě nabádali zpátky po té cestě do toho těla. A to jsem taky jakoby strašně vděčný, že existují nějaký jiný úrovně, který nám pomáhají i v této realitě. Že v tom jakoby nejsme sami, že jsme všichni propojení, všichni jsme protkaní a fungujeme jako celek. Ať už ne jako celek jako na té planetě, ale celek jako v tom vesmíru. Tak to přijde to krásný. No. Spolupracujeme všichni, pomáháme se toho, aby to mělo být všude. Co bylo
nejsilnějším jakoby zážitkem tak bylo mimosmyslové vnímání. Když já jsem vlastně ležel jsem doma v pokoji a neuvěřitelné jakoby věmy, ať už jsem slyšel skrz jakoby zeď nebo nahoru do baráku, cítil jsem všelijaké vůně, tyjo, až jakoby za hranice nějaké ty té reality, v které žijem. Tak i zrak třeba i v noci jsem viděl jakoby neuvěřitelně moc. A když řeknu takové až neuvěřitelné zážitky toho, kdy jsem měl zavřené oči a vnímal jsem, viděl jsem se zavřenýma očima okolo sebe jenom světlo a zároveň, když už jsem se pak jakoby dostal z té krize, tak jsem cítil potřebu, božskou potřebu pomáhat těm dotyčným, kteří se nachází v podobných stavech, toho, nebo jsou nějak postižení, ať už psychicky nebo fyzicky, tak mě to táhne jakoby tomu jim pomoct. Když člověk projde s psychospirituální krizí, tak se cítí plnější, jak říkáme tomu jako fenomén plnějšího zdraví, vyššího zdraví. A lidi to opravdu takhle vnímají, jakože najednou prožívají svůj život víc naplno, prožívají daleko intenzivněji svoje emoce, jak pozitivní, tak negativní. To znamená, cítí se víc jako celek, jako víc sami sebou, se vším všudy. Často to pomáhá léčit psychosomatické poruchy. Lidi se z těch zážitcích zbavějí agrese a je to, zamění se to za soucit. Je tam pocit hlubokého uvědomění té vlastní naší jednoty s přírodou. Nemusíme učit ekologii lidi. Když prožívají ty transpersonální zážitky, tak si uvědomí, jak hluboce jsme zakořeněni v přírodě a že nepotřebujeme nic víc jako biologické bytosti, než čistou vodu, čistý vzduch a čistou zemi, kde jako pěstujeme svůj ty rostliny, které nás živí, že? Taky se zdá potom absurdní to rozdělení na národy, zvlášť jako s tou hierarchií, jako ten pocit globálního občanství, spíš než amerického, nebo ruského, nebo českého. Představa, že bychom měli mít konstituci, která ochraňuje život. Lidi, kteří projdou těmito stavy a tak nějak to dobře integrují, ty neakceptují třeba násilí jako přijatelnou formu řešení konfliktu ve světě. Čili je tam hluboká transformace, taky vývoj spirituality, která velice odlišná v tom, co se to lidi prožívají v těch organizovaných náboženstvích. Ta spiritualita je univerzální, ta spiritualita je vše pojímající, nějakým způsobem vše zahrnující. Něco, co se najde v těch mystických odvětvích těch náboženství. No, byl jsem velmi ambiciózní člověk, který měl touhu dělat nejskvělejší časopis geografický v Čechách. Tomu jsem všechno podřizoval. Chtěl jsem se stát slavným spisovatelem. Měl jsem rád bary, měl jsem rád ženský, měl jsem rád alkohol. Když se na to z odstupu podívám, tak jsem byl člověk docela sobecký, který ho zajímalo jenom uspokojování vlastních potřeb a požitků. Ale díky tomu se ze mě stal taky jako časem alkoholik, který byl na léčení. Díky tomu se mě, myslím si, i rozpadlo první manželství. A díky tomu jsem, myslím, trpěl docela slušným provozním smutkem.
Jednou jsme se nepohodli se ženou a já jsem měl pocit, že ode mě odchází na pořád i s dětma, nebo s dítětem a s jedním nenarozeným dítětem. A zůstal jsem sám v chalupě. Bylo mě jako hodně smutno a hodně těžko. Cítil jsem jako velkou úzkost a najednou jsem v pokoji uviděl zlatý sloup světla a uslyšel jsem jasný hlas, i když v místnosti mimo mě nikdo jiný nebyl. Tak je čas, aby se vydal na cestu. Zbal si to nejcennější, co ti mimo blízkých zůstalo, a jdi tam, kam tě nohy a srdce povedou. Zažil jsem pak neuvěřitelnou noc, kdy jsem klekal na silnici, modlil jsem se, víc si neznal slova žádný modlitby. Jsem šel po silnici a najednou jsem zažil pocit absolutní, hluboký jednoty. Vzpomínám si, že zakřičel ze tmy pták, probuzený. Já jsem měl velmi, ale velmi silný pocit, že to křičím já. Když jsem zvednul hlavu a viděl jsem hvězdy, tak jsem měl pocit, že to jsem já. Viděl jsem siluety okolních stromů a měl jsem pocit, že to jsem já. A všechno mě bylo tak zvláštně jedno. Jako když všechno, absolutně všechno, je jedno. A od té doby nepochybuju, já jako ateista bývalý nepochybuju o tom, že existuje Bůh. A podle toho se snažím i jednat, jak jsem o tom už mluvil, být laskavý, slušný člověk a žít tím, co žiju právě v té chvíli, a ne minulostí a nebo budoucností. To nebyla jenom ta noc, kdy jsem měl dle psychiatrů halucinace náboženského charakteru, ale byly to i události potom, kdy jsem si v reálu, v svém životě zkoušel, jak ty věci, které jsem tu noc cítil, fungují, když je žijete. A ono je opravdu podle mě velký rozdíl něco vědět, znát a cítit to a být tím. Nicméně, jak to bylo silný zážitek, asi nejvíc bude ilustrovat fakt, že po té noci, kdy, jak jsem říkal, mě zatkla policie, byl jsem na psychiatrii, v léčebně, tak vlastně jsem byl zavřený na zamřížovaném oddělení. Uvědomoval jsem si, že jsem přišel o všechny své doklady. Rozdal jsem ten večer několik desítek tisíc korun. Vyhodil jsem všechny své bankovní karty, vyhodil jsem svoji dvouletou práci na románu Dvě slova jako klíč, který se shodou okolností mě potom vrátil. Přestože jsem si uvědomoval naprosto jasně, že pro okolí jsem deklasovaný, že jsem z jejich pohledu na dně, přestože jsem měl omezený svobodný pohyb, přesto jsem cítil neuvěřitelný, obrovský klid a mír a zvláštní pocit štěstí. A to bylo vlastně první den, kdy jsem ho cítil. A bylo to tak hluboký, že to bylo znovu jako zázrak. Už když jsme za ním jezdili, tak už i v tu dobu z něj šel jako fakt klid. Takže mi přišlo, že my jsme se třeba jeli dobít za ním. Což bylo hodně zvláštní, když jsme potom měli zpátky v autě a tohle jsme si zrekapitovali, že jsme všichni měli společný pocit, že on vlastně jako září a je tam jako na nějakém táboře vlastně, že se to jako užívá.
Od té doby ten klid cítím pořád, je to vlastně mý jediný pojítko s tou nocí. Jako. A to je pro mě stejný zázrak, jako, když jsem měl pocit, že se mnou mluví Bůh. A když se na to ptal brácha, co cítím, tak jsem říkal, abych ti to tak rád předal, ten klid. Je to taková krása s tím žít, jako. A říkal jsem mu tu svou jednoduchou pravdu, že stačí být laskavý na ostatní lidi. A on říká, to je nějaká moc laciná pravda. A jsem říkal, on je velký rozdíl mezi tím, jak jsem říkal, to znát a mezi tím to být. Jenom to zkus. Zkus být na všechny lidi ve svém okolí laskavý a chovat se jako slušný člověk. Taky jsem se přestal bát vlastně smrti. Jakákoliv připomínka smrti mě neděsí, ty sebevýčitky úplně zmizely. Nevím, co to je deprese. Já, který, když jsem chtěl jít spát, tak jsem se musel opít, tak dneska, když si jdu lehnout, protože já si z toho dělal legraci, já se takhle lehnu a takhle spím. Že žiju v tom samém životě, v kterém jsem žil, ale mám z něj jako daleko větší potěšení. Jako kdybych najednou jako, po dlouhé době svobodně vydechnul a vnímám, že tak, jak se chováme jako státním lidem, tak se chovají oni ke mně. A to je asi nejvíc, co mě ta noc dala. A nedělat si ze všeho hlavu. Vždycky nějak bylo a nějak bude. To bych řekl, že je cíl duchovní krize. Že se člověk vlastně naučí žít v souladu s vnitřní duchovní realitou a s vnější realitou. Tím, že vlastně oba tyto typy reality integruje a tím v podstatě překoná konflikt, který mezi nima je. A ten okamžik, ve kterém člověk může vlastně žít zase tak jako v uvozovkách předtím, s tím jediným rozdílem, že teď už ví, že to je jeho volba. Vím, že je to trochu provokace, ale já mám v sobě takové přesvědčení, že psychospirituální krize je s nadsázkou nejlepší psychoterapie. Že když ji dobře integrujeme, takže to je doopravdy jako nejhlubší práce, jakou na sobě můžeme udělat a že opravdu se dá velmi dobře srovnat třeba s dlouhodobou, hlubokou, dobře provedenou psychoterapeutickou péčí. Takže jinými slovy, psychospirituální krize je takový zázrak našeho života, ale současně bych nikdy nikomu psychospirituální krizi neordinoval jako způsob, jak se dostat hlouběji k sobě. Myslím si, že jsou daleko bezpečnější a ke stejnému cíli vedoucí způsoby. Myslím si, že pokud existuje nějaký přínos, co se týče psychospirituální krize, tak je naprosto jednoznačně v tom, že člověk uprostřed bezduchého světa může začít žít život, který je ale reálně duchovní, který reálným způsobem je prostoupen duchem a tudíž ten život teprve má něco, čemu jsme zvyklí říkat smysl. Že člověk procitne, probudí se a naučí se žít v bdělém stavu. Asi měsíc já jsem vlastně víceméně nevěděla o sobě. Časově jsem se nedokázala zorientovat, takže jsem třeba jedno ráno jsem se probudila po pár týdnech asi a zjistila jsem, že mě je oblečení velký, že jsem si toho předtím vůbec nevšimla, že jsem musela si hodně zhubnout. Ale jak hodně jsem spala, nebo jestli jsem vůbec jedla, nebo jak jsem fungovala, já vůbec nevím. A nějak jsem se musela asi starat o dvě malé děti, protože jsem byla na mateřské, takže tohle asi fungovalo, ale
To prostě nevím. Já jsem to ani jako neměla komu říct, protože jsem neznala nikoho. Jako já jsem věděla, že to, co se mně děje, že to je něco, o čem vlastně nikdo neví. Z lidí, který znám. A bála jsem se to někomu říct, protože jsem se bála, co by jakoby následovalo. Protože to bylo tak extrémní, jako jestli fakt by mě zavřeli do blázince nebo něco. Přitom já jsem věděla, že nejsem blázen, že jsem schopná o tom mluvit, že jsem schopná jako to analyzovat, to, co se mi děje. Takže to samozřejmě ze šílenství nemá nic společného. To bylo takové fakt nejextrémnější asi měsíc v mým celým životě. Naprosto nepopsatelný, silný emoce, které mě způsobovaly ohromnou bolest jakoby na srdci. A já jsem nevěděla, jako co s tím mám dělat, takže samozřejmě přes den jsem se starala o děti, ale večer tak jsem potřebovala jakoby nějak to ventilovat, ty ohromné emoce. Takže jsem vždycky sedla do auta a někam jsem jela, to bylo v zimě, takže já vůbec nevím, kde jsem jezdila. Vím, že to nebylo asi úplně bezpečný, ta jízda. Pamatuji si, že jsem jednou zastavila někde u lesa a byla jasná obloha, já jsem se dívala na ty hvězdy a cítila jsem tu ohromnou, nekonečnou bolest v tom srdci, ale já jsem ji cítila jakoby v každé molekule celého vesmíru, jakože je naprosto nekonečná ta bolest. A v tu chvíli jsem si uvědomila, že takhle jediná druhá nekonečná věc, kterou znám, tak je láska, že vlastně ta bolest a ta láska, to jsou tak velké emoce, že ty dokážou, že jsou všude. A já jsem to tam všude, teda tu lásku jsem tenkrát moc necítila, ale tu bolest jsem cítila, že je opravdu tak neskutečně veliká, že se to ani nedá vydržet. A v tu chvíli, protože já jsem se snažila té bolesti nějak jako uniknout, tak jsem si přála, abych i umřela, protože to by, já jsem to viděla v tu chvíli jakoby vysvobození z té ohromné bolesti. A zase tam byly ty dvě dimenze, ta jedna, jakože ta bolest, ta musím předtím utíct, a druhá, že tohle není jakoby stabilní stav, že to je dočasný, že to skončí a že prostě to jenom teďka musím nějakou dobu vydržet. A z toho mě to vlastně přišlo do té fáze, kdy jsem si uvědomila, ale tak je to se vším. To bylo jako na úrovni emocí, ale jsem reálně ty emoce vnímala, jako kdyby se mě to dělo. Takže pro mě to bylo setkání se smrtí, to bylo jako kdybych umřela a tam za to, po té smrti jsem zjistila, aha, ale já to žiju dál, takže tady to nemá smysl. Takže v podstatě já jsem úplně změnila názor na smrt. Jo. Teď je to i divné, když mě někdo mluví, nebo někdo mluví o smrti, tak já k tomu nemám takový ten normální postoj, jak jsme zvyklí v naší kultuře. Prostě jo, umřem, ale na tom, jako, pro mě to není, kdyby mě teďka někdo řekl, že zítra umřu, tak řeknu super, tak já se jdu ještě podívat na západ slunce a pak už teda můžeme jít. Já jsem vnímala, že mám tělo, ale nevnímala jsem se být jeho součástí. Takže to tak, jako když si dáte na sebe oblečení, tak víte, že to je vaše oblečení, ale vy nejste to oblečení. A přesně takový pocit jsem měla se svým tělem, že jsem ho teda jakoby vnímala, že tady někde je, ale já jsem zůstala někde jako trošičku asi nevím, jakou svou součástí jinde. V té chvíli jsem si uvědomila, že to, že my tady vlastně dáváme něčemu nějaký význam, tak to je jenom ten význam, který my tomu dáme, že ty věci vůbec nemá žádný význam sami o sobě. Nic samo o sobě nemá žádný význam. To je prostě, tady jsme jenom z hluky energie, když to úplně jakoby zjednoduším. A teďka jsem začala přemýšlet o tom, jak je možný, že vidím tu energii, protože to běžně se mi nikdy předtím vlastně ani nestalo. A ta myšlenka přišla v to, že vlastně všechno je, to je celá země koule, je vlastně jenom prostě vibrující koule, že to jsou jenom nějaké vibrace, kterými vidíme, jakože jsou, že jsou materiální, že mají svoje, že všechny ty věci mají ohraničený jenom proto, že jsme v tom těle, který má taky to ohraničení, protože já jsem to vlastně vnímala oběma těma dimenzema nebo těma svýma součástma. Svýma očima jsem viděla fyzické věci, ale nějakou tou jinou částí jsem viděla ty vibrace. Takže z toho jsem pochopila, že když se díváme fyzickýma očima a jsme ve fyzickém těle, tak
prostě ta ruka neprojde tou druhou rukou, neprojde mezdí, ale když jsme tou druhou svou nějakou součástí, tak vidíme tu energii a taky s ní můžeme nějak přijít do kontaktu. Ale dostávala jsem se do situace, kdy jsem se měla třeba rozhodnout a já jsem viděla mnoho cest, mnoho způsobů, jak se rozhodnout v té situaci, ale všechny byly stejně dobré nebo špatné. Všechny byly prostě stejné, bez toho, jestli byly dobré nebo špatné. A ten výsledek těch rozhodnutí byl stejně stejný. Takže jsem vždycky přemýšlela, tak co mám udělat, to je asi úplně jedno, co udělám. A to bylo úžasné pochopení, protože lidi se často trápí tím, jak se rozhodnou, nebo co teda s tím životem udělat, jestli jít tam nebo tam. Ono je to stejně, dostane tam, kde mají být. Vůbec není potřeba se trápit s nějakýma rozhodnutíma. A člověk, nebo já jsem se zbavila strachu, vlastně obecně strachu z toho něco v životě udělat, pro něco se rozhodnout. Nakonec jsem si uvědomila, že to bylo to nejúžasnější, co se mě v životě mohlo stát, prožít psychospirituální krizi, pochopit to všechno a vlastně od té doby já žiju úplně v klidu, já vlastně nemám žádný problém, jako jsou věci, které přijdou a pak zase odejdou, ale já je nehodnotím tím způsobem, jak jsou lidi zvyklí nebo jak jsem to dělala já dřív. Prostě jsou to věci, které se nějak dějou. A když se mi stane něco pěkného, tak si to hrozně moc užiju. A když ne, tak se většinou hodně směju. Dál by tam bylo nutné si uvědomit, což není přijatý v psychiatrii, že kořeny emočních problémů a psychosomatických problémů sahají daleko, daleko hlouběji než dětství a raný dětství. Že jsou tam kořeny na ty perinatální úrovni a ty transpersonální úrovni. Tam by bylo nutné také, aby si psychiatrie uvědomovala tu ohromnou sebeléčivou tendenci nebo ten potenciál ty lidský psyché. Byla by tam nutnost přijetí spirituality jako něco, což je integrální část ty lidský psyché a taky toho ty existence vůbec. Že? Tak to by opravdu vyžadovalo radikální změny, včetně potom ty radikálnější změny, uvědomit si, že vědomí není něco, co je produktem mozku, vědomí je něco, co je takový obecný atribut existence. Je to kosmický fenomén a že náš mozek tak nějakým způsobem zprostředkuje přístup k určitý části toho kosmického vědomí, ale že mozek není zdrojem vědomí. Že? Jakmile tyhle změny by byly přijaty, tak ten pojem té spirituální krize by byl naprosto přirozený. Takže s důvěrou všem, pokud něco takového prožijete, nebo se vám začne dít, nebo vašim známým, blízkým, rodinám. A vždycky jsou tu lidi, kteří mohou pomoci. A to si myslím, že je potřeba čím dál více, aby si toho by všichni byli vědomi. A člověk v tom nemusí být sám. Největší informace, která přišla, nebo kterou jsem si z toho vzal, je samozřejmě pokora. Je v tom láska, když se tomu dneska lidi smějí. A velká informace o tom, že se mi nemůže nic stát, že vše je tak, jak má být. A myslím, že se změnilo jako totálně. Že jsem jako byla daleko větší pesimista. Že jsem byla jako, že jsem se brala moc vážně, no. Že jsem si myslela, že jsem jako důležitá. A teď vím, že nejsem. A to je super. Určitě vnímám více teďka barvy, chutě, celkový život, který jsem strašně rád. A jsem rád, že můžu být v tom čase, teď a tady. A prožívat tu krásu s váma.
Pokud chceme skutečně poctivě najít sami sebe a předat něco těm druhým lidem ze sebe potom a jdeme do toho tím srdcem, tak to je ta správná cesta. Takže to si myslím, že je důležité, aby jsme věděli. No víš, co chceš. Vím, co chci, přesně tak. Hlavně taky vím, co nechci. To si myslím, že je hodně důležité. Toto poznání je asi to největší, nejvíc, co člověk může na tomto světě zažít. Prostě být. A užívat si život. Začala jsem žít v živém vesmíru, který se mnou komunikuje, se kterým já můžu komunikovat a být s ním v souladu. Svět je pro mě bezpečné místo. Vlastně i to, že máš nějaký jako vize a cestuješ v nějakých jako jiných časech a prostorech, tak si pak říká, že i ta žitá realita je vlastně taková sranda, že jo? Ale vlastně, co být šťastný teď hned? Teď. Vůbec nic k tomu člověk nepotřebuje. Všecko si jde nastavit jako ve své vlastní mysli, pokud člověk se chová slušně k ostatním lidem. A že tak, aby si nemusel nic vyčítat a neříká nesmysly na potkání druhým lidem, tak vlastně kdykoliv může spočinout jako teď. Soustředit se na to, jak se tadyhle větve ve větru naklánějí, jak plujou mraky, jak letějí ptáci. Jenom tak bejt a užívat si to obrovský kino pro mý potěšení. Ta cesta samozřejmě pokračuje. Ta nikdy nekončí. We'll be right back.